Hezký den, vítám vás u dalšího dílu Business Talk HR. Dneska se vzácným hostem Petrem Skondrianisem. Ahoj Petře. Čau, zdravím tě. Jo, ahoj. Zdravím vás. Petr je HR kreativec a konceptuální performer. Jednou větou, takto se představil. Ale Petr se především věnuje firemním kulturám. Firemním kulturám se věnuje na mnoha frontách. Je to vlastně spoluzakladatel takového unikátního jobboardu Kokuma. Současně pořádá workshopy Culture Jockey. A pořádá taky festival firemních kultur Culture Rocks a další aktivity kolem firemních kultur. Takže to bude dneska naše hlavní téma, firemní kultura, jak ji uchopit a jak vlastně vám může pomoct i Petr s firemní kulturou. Takže Petře, vítám tě tady. Děkuji za pozvání. Super. A úplně taková ta první věc, možná základ, tím, že spoustu lidí, firemní kultura, je to takový buzzword dneska, možná slyšeli to víckrát už naši diváci. Co je pro tebe firemní kultura? Zase nějakou jednoduchou větou, než se dostaneme k tomu, jakým způsobem pomáháš firmám. Já jenom na úvod řeknu, že já miluju buzzwordy, protože si myslím, že my z těch věcí často děláme buzzwordy, protože z toho bojíme nebo tomu nerozumíme, tak si tak to zasměšňujeme. Firemní kultura je to prostředí, ve kterém se nějak žije. A pro mě dobrá firemní kultura je prostředí, ve kterém se žije dobrý život v práci. V práci jsme 19-20 hodin ročně, pokud budu brát 8-hodinovou pracovní dobu. A já úplně nesnáším work-life balance koncept, to znamená, že tady žiju jeden život, tady ten život nežiju a pracuju. Takže pro mě je to 24-hodinový cyklus a dobrá firma je tam, kde se žije dobrý život i v práci. A ty, co to je ten dobrý život a co to je to dobrý prostředí, který nějakým způsobem bere ty lidi ne jako zdroje a jako baterky nebo jako uhlí, prostředí, který je umí nějakým způsobem podporovat nějakým růstu, kde funguje nějaká férovost a nějaký respekt mezi těma lidma, kde se ví, kam se směřuje a proč tam vlastně jako sedím a pracuju, kde můžu být sám sebou, to je třeba dobrý život, jakože nemám rád, když prostě někde musíš oblíknout si roli obchodníka a začít hrát golf, přitom normálně hraješ hokej, takže tak, no, aby to bylo autentický a dobrý. Takže pro tebe HR neznamená human resources, lidské zdroje. Já mám strašný problém s tou zkratkou, on to nedá eliminovat vůbec, že human resources všichni mají, prostě manažer lidských zdrojů a tak. Já si s tím hraju a různě si to jako předělávám, takže je to jako human relations, mezi lidský vztahy, nebo mám třeba high resolution, jakože můžem pracovat prostě v 640 na 480 a málo barev, a nebo v high resolution, kdy prostě vidíme celý kontext a máme 16 milionů barev. A tak si s tím, no, jako human rackets a tak. A vlastně ty se věnuješ HR, Human Relations, od svých 17 let, s tím, že ty jsi vystudoval gymnázium a hned potom už jsi skočil rovnou do pracovního režimu, je to tak? Jo, tak já jsem vlastně už na gymplu asi ve čtvrtě, jak měl 3 práce. Od 7 od rána do 2 do odpoledne jsem byl ve škole, od 2 odpoledne do 8 do večera jsem pracoval v tetovacím studiu, kde jsem objednával a pak jsem jako i pívisoval, propichoval lidem bradavky a tak. A od osmi od večera do 5 do rána jsem pracoval na baru, pak jsem se jako schrupnul a do toho jsem ještě dělal delegáta pro nějakou cestovku a tak mě vlastně jako bavila ta práce, jako vždycky. A v těch 17 úplně, jako já jsem začal pracovat v nějakých 17-18 pro jednu temporary help agenturu, prostě když přišly koncepty brigád, tak mě oslovil prostě Honza Turek tenkrát, který dělal vyhazovače ještě se mnou prostě v tom klubu, kde já jsem dělal barmana. A vlastně dali se dohromady s Radošmitem Slovákem a založili prostě první takovou jednu z prvních temporary help agentur, brigádníky, no a prostě jsme si nějak rozuměli, tak jsem šel za ním a od té doby jsem v tom jako zbyl, tak nějak, no. A miluju to, jako myslím to, že v tom HR můžeš jako HR, být personalista, nebo people officer, nebo a to je jedno, prostě jakože práce s lidma, prostě tam zraješ jak víno, si myslím, že to je prostě čím to je, jsi starší, jsi lepší. Takže nejdříve agenturní zaměstnávání, řekněme, skrze zaměstnávání brigádníků, tam tvůj kontakt s HR, potom přes headhunting. To je tvůj obor. Já jsem měl vlastně jako kdysi dávno, to byl ještě malej, dvě personální agentury.
Pak jsem spolu zakládal jednu třetí, která nakonec nedopadla. No a pak jsem dělal dokonce headhunter na volný noze. A už tam jsem si jako říkal, že jsem vlastně jako high resolution consultant, jakože prostě vlastně mě baví pracovat s tom vysokým rozlišení. A to se třeba jako dělo tak, že, a to bylo vlastně zárodek Okumy, když jsem dostal zakázku na to obsadit, já nevím, ředitele nákupu, tak já jsem si dělal 7 rozhovorů kolem té role a vlastně jsem si jako definoval, koho chtějí, aby fitoval do té kultury, koho chce jakoby ten šéf té firmy, koho chtějí kolegové, koho chtějí podřízený. Dokonce, když jsem pracoval pro Mark & Spencer, tak jsem odjel do Londýna se podívat na centrálu a tam jsem se bavil s nějakým chlapíkem, který vůbec nechápal, co tam dělám, jako, jako headhunter z České republiky. A vlastně pak jsem psal i kreativní inzeráty, takový jakože ten příběh a ty složitý věci jsem do toho dával, bylo to lidský, nějaký citace tam byly. No a tam vlastně byl základ, jsem si říkal, že když dokážu popsat jednu roli, tak proč bych neměl popisovat vlastně jako celou firmu. Takže vlastně skrze tvoje zkušenosti, tak jak jsi poznával firmy, jejich potřeby, vůbec spojený s náborem, ta kreativa, ten kreativní přístup, který k tomu volíš, tak výsledkem tady vlastně toho uvažování je vlastně Kokuma, boli zkrátka Company Culture Market. To znamená, dá se říct, že to je jakoby portál firmních kultur, dá se to takhle říct? Hele, ono je to takový, ono to prošlo nějakým vývojem. Když jsme začínali, tak jsme původně chtěli vlastně, že vememe firmu a odprezentujeme, proto je to ten market, takže vememe ty firemní kultury a budeme popisovat vlastně jakoukoliv firmu a tak. A pak jsme se dostali do toho, že vlastně, když máš blbou firemní kulturu nebo ti tam něco jako nefunguje, tak ty firmy to nechtějí říct, takže a vlastně to HR marketingové oddělení prostě chtělo tu firmu jako leštit v některých prostě prostředích. A my jsme viděli, že to nejde leštit, že prostě jako vevnitř je to schnilý jabko a z jedné strany je to vyleštěný a tak. A vlastně tam jsme se jako rozhodli, že chceme vlastně pracovat pro ty dobrý firmy. A teď dobrý, co znamená dobrý. Jo? Prostě ty firmy, kde je nějaký obsah vevnitř a pracuješ třeba pro lídry, to znamená pro majitele té firmy a pro lidi, kteří vlastně to celý někam směřují a nejsou to jenom nějaký akcionáři, kteří to delegujou. A pak se to ještě posunulo dál, kdy vlastně teďka už jako chceme vytvořit nějakou komunitu, prostě 300 jako silných firmních kultur, skrz to inspirovat a s těma firmama pracovat a zároveň to naše touha je vlastně úplně změnit vlastně ten přístup, jako jak se HR, nebo jak vůbec pracujeme na tom pracovním trhu, jak se jako hledá práce, protože přichází spoustu jako trendů zvenku a nikdo tady na ně moc jako nereflektuje. Znamená, principem Kokumy je zhromáždit firmy, které mají zajímavou, dobrou, nějakou unikátní firmní kulturu, jedinečnou, nějakým způsobem je prezentovat standardem Kokumy vaším, to znamená tím vaším kreativním přístupem. A pomoct jim v čem? Pomoct jim s náborem? To je ten primární cíl? Ono to je, jako my ukazujeme něco, když jsme se od HR marketingu přes employer branding dostali k něčemu, co se říká jako employee experience, to znamená, my chceme ukázat ten zážitek kreativně a dobře a vlastně chceme jako jim pomáhat jednak v náboru. Tam je zajímavé, že třeba když jsme startovali Kokumu, jsme původně nechtěli mít pozice, my jsme nechtěli být jobboardem. Ani dneska vlastně nejsme jobboardem. A my jsme prostě pak jsme zjistili, že to nedá prodávat na tom trhu, že když přijdeš a když tady jako galerie nějakých jako firm, tam oni říkají, OK, a co s tím? Jako, tak jsme tam pak museli přidat ty pozice, protože vlastně jinak ty HRisti tomu kdo by chápali. Platil za co, že? No, za co vám vlastně jako platíme, že jo, a tak. My jsme říkali, no oni vám napíšou ty lidi, no ale ty lidi sami ani nevědí, na co vlastně jako napsat, když tam ta pozice není vypsaná. Pak jim vlastně pomáháme i s nějakou jako brand awareness, protože my vlastně jim dáváme trošku ten štempel, že jsme si tu firmu vybrali, my v nich trávíme hodně času, takže vlastně chceme být takovej a la Maureru výběr prostě jakoby dobrých firm a doporučovat vlastně těm zaměstnancům ty firmy, kde stojí za to prostě pracovat, kde prostě můžeš mít ty atributy, jak jsem říkal na začátku, být sám sebou a nějak růst tam a tak dál. A druhá věc je, že jim pomáháme trošku s kreativou, protože si vím, že dneska, když by si představ si třeba, že HR člověk chce prostě udělat jako meetup s lidma nebo nějaký setkání a teď jde za markeťákem a říká, hele, já bych chtěl tady udělat prostě microsite na náš meetup a markeťák mu řekne, teď spouštíme produkt, nemám vůbec čas. A my vlastně chceme dát jako nástroje těm HR lidem, aby mohli tyhle ty věci si dělat jako jednoduše. A vlastně umět dobře pracovat se sociálníma sítěma, mít tu kreativu, prostě dobrý fotky a hodně se posouváme i do té kreativy. Takže třeba teďka pro Deloitte děláme jako nějaký kampaně, jenom kreativní a prostě tak. Mohl by si třeba zmínit, jaký firmy na Kokumě teďka můžeme najít? Vím, že už je tam celá řada, ale třeba nějaký známý, méně známý, zajímavý firmy.
Hele, jako třeba překvapivé vždycky, když se o tom bavím, tak já mám hrozně rád Decathlon. To je pro mě jako jedna z nejzajímavějších firemních kultur v České republice a vůbec jako na světě. Ono jich jako hodně a pracují hodně chytře a logicky prostě a mají to postavené na selském rozumu. To je super. Pak tam máš třeba Chibo, který prostě jako má takový ten rodinný přístup a vlastně ty lidi jsou tam dlouho v těch pobočkách, dělají to kafe prostě a mají to rád, nechtějí odcházet ženský. Pak tam máš malý firmy, které jsou vlastně jako rostou. To je zajímavé, že vlastně my nejvíc asi fungujeme pro ty grown-upy, to znamená ne startup už, ale firmy, které jsou vědí, že mají nějaké jako za sebou validaci toho konceptu a vlastně ten, toho produktu a rostou. A rostou prostě hodně a nabírá, jako je prostě Bonami, nebo teďka třeba se domluvám jako s product boardem a prostě ty zonky třeba je prostě grown up, takže takovýhle firmy. Jak vybíráte firmy, které na Kokumě jsou, pokud bych byl, budu zaměstnanec, nebo kdo vás kontaktuje, zaměstnanci, majitele, HR, kdo vám napíše? Hele, jako nebo oslovujete vy aktivně firmy? My taky oslovujeme, my jako máme určitý prostě půl firm, který chceme, který prostě nám přijdou zajímavý, a chceme je prostě ukázat od Sonentoru, Lasvitu, nevím, prostě jako technologických firm je spousta, který chceme. A, takže je nějakým způsobem jako oslovujeme sami, pak nás kontaktují sami ty firmy, protože vlastně chtějí a hledají nějakou jinou alternativní cestu, která prostě bude jako vyčleněná a zároveň se jim líbí, že nejsou jako v mase dalších jako firm, kde prostě zapadnou do něčeho, chtějí být jako jedineční a být na nějakým jedinečným portálu, takže nás oslovují sami, no a my prostě vždycky si dáváme schůzku v té firmě vevnitř s těma lidma. Povídáme si, za těch jako už 25 let prostě člověk jako tak nějak cítí, jaká je v té firmě ta vibrace. Takže když tam jako přijdem, tak vidíš, jako jak se na tebe ty lidi smějou, jakým způsobem se baví v zasedačkách, co mají na monitorech v těch zasedačkách prostě a jestli tam cítíš jako dobře, tak to nějak jako poznáme. Když ne, tak si děláme nějakou analýzu, třeba jako s velkýma firmama občas děláme, že říkáme, hele, pusťte nás dovnitř, my si uděláme nějaký jako analýzu prostě toho stavu, dáme vám nějaký prostě jako výsledek. A pokud vám řekneme, že na Kokumu prostě nemůžete je takový jako striktní, ale že prostě jako se to nehodí na Kokumu. To je ale přesně ono, to si myslím, že může být jako hodně zajímavý, protože pokud nás sleduje někdo, kdo třeba by chtěl svoji firmní kulturu zviditelnit, nebo možná by chtěl pomoct s tou definicí a opravdu ukázat něco unikátního skrze Kokumu, tak jak vlastně, jak je ten postup, jak je ten proces, protože pokud na Kokumě by bylo nějaké kritické množství firem, tak možná už vlastně ztrácí tu sílu, nebo to vidíš jinak? Myslím si, že ne, protože my se snažíme vlastně vytvářet ty nástroje tak, aby jsme měli možnost každou tu firmu trošku jinak odprezentovat. To znamená, že když si klikáš na profilech na Kokumě, tak nejsou stejný všechny. Oni mají stejný koncept, ale někde prostě pracujeme s obarvením řádku, někde jinak jako dáme hodnoty, pracujeme s fontama občas, umíme dělat velké fotky, jakože prostě skládáme si to jak skládačku, takže každý ten profil je trošku jako jiný. Zároveň samozřejmě, jako my máme nějaký limit 300 firm, prostě teďka, kterýho chceme jako dosáhnout zatím a pak to chceme rozvíjet dál jako v zahraničí. Vytváříme tu komunitu, chceme, aby ty firmy mezi sebou spolupracovaly, takže aby Kokuma firma prostě pracovala s Kokuma firmou a měli se nějak rádi. A jak to celý probíhá? No tak když ve finále si řekneme, že jako chceme do toho vztahu jít, že nám to dává smysl a že ta firma prostě má ty atributy, který jsme řekli na začátku, to znamená někam směřuje, má tam nějaký lídry, který prostě vědí, proč to dělají, lidi tam nejsou jenom zdroj, který prostě dělá kus kódu, ale prostě jsou tam nějakým způsobem respektovaný a pracuje se s tím prostředím trošku a chceme jí ukázat, tak my pak jdeme dovnitř a děláme hodně rozhovorů vevnitř. A to jsem, jak jsem nedořekl, že vlastně, když ta firma, řekneme, hele, jako úplně tam máte prostě věci, které nechceme, které furt jako tu firemní kulturu trošku jako degradujou a ty lidi prostě třeba nespolupracujou nebo něco, tak my pak potom, co uděláme tu analýzu skrz ty rozhovory, tak jsme schopni s tou firmou a pomocí prostě v těchto z těch oblastech říct, tohle je prostě váš jako problém, pojďme s tím prostě pracovat. Jo. Často to bývá v middle managementu třeba, že lidi tam jsou prostě v nějakým jako konceptu zablokovaný. No a tak když se rozhodneme a děláme ten profil, tak my jdeme do té firmy, děláme tam prostě fakt jako desítky hodin rozhovorů. Jak dlouho to trvá? Když děláme třeba ten velký profil typu zonky prostě s nějakýma 10 videama a vlastně aby jsme to popsali celý, tak je to tak měsíc.
Měsíc. Měsíc. Jako malou firmu jsme schopni třeba během týdne jako udělat, ale prostě měsíc. No a uděláme ty rozhovory, pak prostě vybereme ty lidi, kterých chceme natočit, protože prostě cítíme, že mají něco jako v sobě, že dokážou odprezentovat. My stavíme tu dramaturgii, co tady říkají. To znamená, ty videa jsou takové jako myšlenky, které jdou ven. Není to jako v konceptu, prostě teď něco říkají vozonky a my to jako nastřiháme. Nestřiháme ty videa, protože nechceme přerušovat energii, která jde z těch lidí, aby byly uvěřitelný. A zároveň prostě chceme být autentický hodně, takže aby nás tam nenachytali, jo, tady to asi střihli, protože firma to chtěla jinak. A To si myslím, že je jako docela důležitý moment, jo. Protože pokud vlastně vytváříš portál, který má ukazovat firmní kultury, tak si myslím, že dost často musí to být i na hraně nějakého, řekněme, je to PR, není to PR, jo, jako vím, že ty ve všem, co děláš, se snaží být hodně autentické a je to jedna z věcí, které jako hodně zdůrazňuješ a máš konkurenci na trhu, že jo, v jiných portálech, kteří se snaží podobnou cestou, aspoň zvenku, tak jak to je vevnitř, co je ten, můžeme to nazvat nějakým konkurenční výhodou možná vaší. No určitě, myslím, že to, že my ty tři roky tady opravdu se snažíme jako spolupracovat s firmama, které jsou uvěřitelné, které to prostě, oni mají vevně své problémy. Každá ta firma prostě na Kokumě má nějaké věci, ve kterých je slabá a potřebuje se třeba zlepšovat v tom. Ale ten základ tam je dobrý. To znamená, že já jsem si vždycky říkal, že chci pracovat pro firmy, kam bych poslal svý kámoše. A platí to stále? Jako ty firmy se nám trošku mění jako pod rukama, ale my jsme třeba, dívej, jako Zonky třeba byl příklad, že jsme se na dva roky rozloučili a pak se nám, teďka se nám minulý měsíc vrátili, jo? Že jsme prostě, oni se vlastně odešli, ten první startup, pak prostě se to začalo nějak rozvíjet, my jsme neviděli dovnitř, tak jsme se jako rozloučili, protože jsme nedokázali vlastně doručit tu autentickou zprávu. A teďka prostě jsme tam byli a mimochodem jsme byli strašně překvapený. Zonky, jak se posunulo, jak je to skvělý. Jakože prostě exponenciální firma, fakt skvělý. A ty lidi to tam dělají s nějakou jako radostí a ten produkt má nějaký, prostě mají ho rádi a tak dál. Reklama na Zonky. Ale já jsem takovej reklama na ty firmy, které jsme si tam vybrali. Já jsem právě moc rád, že mluvíš jako otevřeně, že jako jmenuješ i ty firmy, protože je to důležitý. Jako myslím si, že je to i hlavně zajímavý vědět, jako bavit se konkrétně o konkrétních firmách. Možná to i ukazuje taky, jaký typ firem je vlastně vhodný prezentovat skrze Kokumu. Jestli to máš zaměřený na velké firmy, menší firmy. Hele, jako třeba firma s 20 000 lidma se nedá odprezentovat v jednom profilu, protože je složená prostě z nějakých mikrokultur, kde prostě... Na druhou stranu Microsoft na Kokumě? No ale tady pobočka má 300 lidí. To znamená, že ta Kokuma tady je jedna. Profil je přímo namířen jenom na tu českou pobočku. Je to zdůrazněno? Je to zdůrazněný a zároveň mě se hrozně líbí na Microsoftu. Proč mám Microsoft? To je třeba zajímavý, že různý lidi nám hejtou různý firmy z Kokumy, jakože je to tam, každý má něco, jo? Někdo má Rockaway, někdo má prostě Airbanku, někdo má prostě Microsoft. Nám se na Microsoftu líbí, že prostě jako se otáčí tím parníkem, prostě pod Satyou Nadellou, my bychom asi pro ně úplně nepracovali za Steve'a Ballmera, kde prostě se jeli čísla a tancování na pódiu, ale prostě jako Satya je jako geek, který fakt věří těm technologiím a je vidět prostě, kam to posouvá tu firmu, jestli to mění. A ty lidi tam vevnitř to cejtějí a vlastně jako mají úplně jiný napojení, teďka chtějí jako dátum, tam máme jeden odstavec, který je napsaný, chceme jako udělat tu extra mile navíc, jakože prostě chtějí tomu dát víc. Je to třeba první firma, nebo jedna z mála firm, snad jediná, kterou jsem potkal, že mají 100% River Office, jakože pracovat odkoliv, jo? Že se tam baví s člověkem a on ti říká, já mám kolegyni teďka, ona si nabrkla Američana a je prostě teďka měsíc už na home officeu v New Yorku. A můžeš, protože prostě dneska cloudově to všechno jako jde. Takže Microsoft je tady jako malej. Chibo je třeba velký, jakože to má 700 lidí, ale zase na druhou stranu jako 550 z nich jsou ty prodejkyně prostě v těch Chibo krámech. Airbanka má 700 a zase podobný koncept, to znamená, že centrála má nějakých prostě 100 lidí nebo 150 prostě a pak ty lidi zbylí jsou ty, který pracují prostě na těch pobočkách. Ale třeba kdybychom jako prezentovali Škodovku, tak prostě jako Škodovka, na to se málo kdo to ví, má, jak to je největší IT firma v České republice. Oni mají 500 ITáků prostě, takže to je samostatná prostě firma. Jo, je prostě pak tam máš jako lidi, kteří... Pak je zase otázka, jestli kdybys šel takhle jakoby tohle jakoby metodou analýzy jakoby toho vnitřku těch firm, jestli vůbec existuje firma, která by nebyla vhodná vlastně pro vytvoření profilu, protože vždycky můžeš najít oddělení, část té firmy, nebo něco, jako jednu věc, v čem ta firma je dobrá, protože jak se říká, každý zboží má svého kupce. No to jo, ale, jako my, nechceme třeba ukazovat jako přístup některých korporátů, kde prostě seš fakt jako číslo systému. Takže existuje firma,
nějaká, kterou jako většina těch firm jako nejsou vhodná. Aha, jako okay, okay. A víš už jakoby dopředu, tohle je firma třeba, která jako pro nás vhodná? Jo, protože dělám to prostě dlouho, takže jo, jako tak. Slyším ty kandidáty, když prostě jsem hajroval a propojoval jsem kandidát s firmama, tak ti chodili lidi prostě z banky, různý prostě lidi prostě z výrobních firm a tak dál, lidi prostě z firm jako Unilever, prostě a říkali ti o tom, jak to tam prostě funguje. A myslím si, že prostě pro tyhle ty firmy seš jako jenom zdroj, opravdu, jakože prostě často, teď se to mění, protože jak nemají lidi, tak musí všichni začít pracovat s tím prostředím, jo, to je, já jsem hrozně rád za krizi, doufám, že prostě jako dlouho bude trvat a že nepřijde něco, protože všichni ty HRisti se modlejí prostě, aby už jako přišla nějaká další ekonomická krize, ale firmy začaly propouštět, protože si myslí, že budou mít ty lidi zase a nebudou. Ale takže jako když ten člověk tam naplňuje jenom nějakou část a prostě nepracuje se s tím, tak já nechci asi jako tady mluvit o těch firmách jako konkrétně, které jsou špatný, blbý, ale většina těch firm prostě to nedělá dobře. A znovu to vychází jakoby z toho pohledu human relations, to znamená, jsou tam zatím nějaké hodnoty, musí to být zaměřený na lidi, o lidech, jako ty a sleduješ tam autenticitu skrze vlastně tu sondu do těch firm. Hele, ty sám děláš vlastně v HR, pracuješ prostě s firmama. Zkus se zeptat jenom prostě, jak řeší třeba benefity a rozvoj lidí. No tam to krásně vidíš prostě, jakože dáme jim stravenku a home office, teďka už nově, a pak jako jaký řeší ta rozvoj. No máme prostě katalog, ve kterým si můžou vybrat. Jo. To je přesně ten přístup, který je prostě jako, jako je to jako zrno pro koně prostě, jakože to prostě nepracuje se s nějakou individualitou, vůbec jako s lidma prostě přitom to, že nerostou ty lidi, je druhý nejčastější důvod, proč opouštějí tu firmu. Mě docela jako bavilo, když jsme se volali, dneska jsme se domluvali vlastně na té schůzce tady v Ostravě, ty jako Pražák, jako Brňák tady v Ostravě, tak ty jsi říkal, že tady zrovna budeš přespávat, ze včerejška jsi spal na dnešek a že tu dneska máš právě zákazníka a že jdete dělat hodnoty. To mě hrozně zaujalo, co to znamená jako konkrétně? Dneska jste dělali hodnoty. Tak. Dělali jsme nějakou hodnotu přidanou. No ne, tak já vlastně jako dlouhodobě spolupracuju tady s ostravským jako vývojářským, herně vývojářským studiem Crainballs. A vlastně jako pracovali jsme na tom, aby jsme trošku definovali vlastně atributy té firmní kultury. Oni jsou na Kokumě, takže jsem s nimi jako půl roku pracoval, aby se to na tu Kokumu dostalo, protože když jsme tam přišli, tak to bylo takový, že moc nespolupracovali a byla tam prostě blbá nálada a dneska už to je prostě samozřejmě dobrý, ale zjišťujeme v průběhu toho, že třeba občas jsou situace, který jako potřebuješ nějak vyřešit a potřebuješ mít navigaci, to znamená přijedeš na křižovatku a nevíš, jestli doprava nebo doleva a když víš, kam jedeš, to znamená nějaký cílový bod, kam se chceš dostat, tak na navigace ti pomůže vlastně vybrat tu cestu. A tohle by měly být ty hodnoty. Hodnoty by měly fungovat jako navigace, to znamená, že když řešíš nějaký složitý problém, tak by si měl vědět, že podle našich hodnot to řešíme takhle. Jo? To znamená, že já nevím, zase Airbanka má prostě krásně jako jednoduchost. Jo? To znamená, že někdo se rozhodne v Airbance vytvářet prostě složitý proces a někdo mu přijde a řekne, hele, tohle to už není tak jednoduchý, jak jsme se jako definovali. Takže jsme prostě pracovali na tom, co jsou ty hodnoty, které by měly definice, definování, jakože prostě chtějí mít třeba nezávislost, prostě protože nechtějí pracovat prostě jako dostat nějaký zadání a vytvářet hry pro někoho, chtějí mít tu nezávislost v tom, že vytváří prostě svoje vlastní koncepty, svoje vlastní hry. Inspirují se samozřejmě dneska už jako jinde, nebo prostě transparentnost, to znamená, a ono to je vždycky tak, že často s těma hodnotama, ty firmy si myslí, že to je, že to řekneme těm zákazníkům, že jim řekneme, my jsme skvělí profesionálové, OK, pojďte s náma pracovat, protože my jsme přeci skvělí profesionálové, a pak vevnitř to vůbec tak není. Ty hodnoty mají být definovaný dovnitř, a když jsou dobře postavený, tak pak fungují jako marketing ven pro ty pro lidi, kteří prostě chtějí pracovat i pro ty zákazníky, ale primárně jsou vevnitř a mají ti definovat prostě, jak se v té firmě prostě to jako ty lidi chovají. Znamená, tvým jako protějškem bývá majitel, bývá HR. Často to bývají ty lidi z té firmy. Já to nedělám jako na úrovni toho, že bych pracoval prostě s nějakým majitelem a jenom boardem nebo tak. Samozřejmě oni jsou součástí toho procesu. Ale já se pak bavím třeba s recepční, která tam je 2 měsíce, proč si tu firmu vybrala a co tam na první dobrou prostě vidí. A nebo se bavím prostě s člověkem, který je tam dlouho a prostě vede vývoj. Zároveň prostě koumáme skrz nějaký nástroje, jaký jsou influencři v té firmě. To znamená, kdo tam má vliv. Firmy často si neuvědomí, že někde v nějakém oddělení je člověk, který má velký vliv v té firmě a je třeba prostě naštvaný a chce odejít. A teďka vlastně jako je ne, že by byl toxický, ale prostě ta jeho naštvanost prostě a to, že bude odcházet, se dostává do té jeho buňky toho velkého vlivu.
A jako dělá to strašně jako zlé v té firmě. Jo, přitom ta firma teoreticky může být dobrá. Ty firmy třeba neřeší, když někdo odchází a bavím se s nimi, děláte exit interviews, tak oni říkají, jo, jasně, jako bavíme se s těma lidma, proč, jako, jaký je ten důvod toho odchodu. Ale a já říkám, bavíte se s těma lidma, ale o té prvním impulzu, kdy vlastně jakoby poprvé zauvažovali, že odejdou. Protože to je ten moment, jako, který potřebujete zkoumat. A co se děje, když si tě najme firma, zvenku vypadá dobře, možná je to i opravdu takový ten jako sexy grown-up, který tě zajímá a zjistí, že třeba vevnitř je něco špatně, něco hodně špatně, že třeba takový profil vlastně nechceš prezentovat skrze Kokumu. Co děláš? Stalo se to? No jasně, tak my děláme prostě potom tu, asi dvakrát se to stalo, že jsme jakoby přišli někam a tak pak s tou firmou prostě pracujeme. Mm-hmm. Jakože nevytváříte profil, ale navazujete nějakou konzultací. No. Okay. Jako pracujeme s tou firemní kulturou prostě vevnitř, nebo třeba ne, třeba si nás ta firma nenajme, oni ty firmy třeba často jako rádi nechtějí slyšet, že... No právě, na to narážím, jo, to není super. Ale my chceme pracovat s těmi otevřenýma hlavama, jo, to znamená, jo. Chceme pracovat pro ty lidi, kteří vědí něco, jakože teďka bude možná, já budu tady spolupracovat prostě s Danielem Morisem jako dopravních podnicích Ostrava, ten chlápek tě prostě baví a chce pomoct tím prostě, aby se posunul celý ten jeho aparát. A to budeš prostě... potom chodit, budeš natáčet videa se zaměstnancem. No jasně, budu prostě řešit, jako kdo vám tady prostě vytváří, jak vy to říkáte, vy máte v Brně šaliny a v Ostravě mají něco jiného. Jak se jmenuje, co máte v Ostravě? Tramvaje. Tramvaje? Ne, oni to říkali, že to nějaký, no to je jedno. Tak tramvaje, tak prostě jako mě třeba baví strašně, jako jak oni prostě k tomu přistupujou. Teďka jsem si stáhnul apku prostě dopravního podniku, kde vidíš, kde se stala jaká bouračka. Prostě jako je to super, jo. A když jsem odjížděl z toho dopravního podniku, tak mi Dan Morris dal vizitku, na který byla jako čipová karta a byly na ní nahrané dvě jízdenky. A já jsem si nemusel kupovat jízdenku a jel jsem prostě na nádraží. A zaplatil jsem vizitkou, jak to prostě, takže super, jak to prostě, a takovým lidem chceš jako pomáhat, protože oni to myslí vážně. Tam je třeba problém, že my často jako dostáváme, na začátku, když jsme byli ještě Kokuma, nebyla jako známá, tak jsme dostávali ty poptávky, my děláme HR marketing teďka a my chceme jako jste další subjekt na trhu, který to dělá, pojďte nám s tím pomoct. Jasně, jako PR-ko. No jasně, pak zjistí, že vlastně to jako řídí oddělení komunikace a vlastně šéf o tom vůbec neví a vlastně chtějí jako naleštit nějaký věci a říkají ti, jak jsou jako skvělý. Pak se ti stane, že ten člověk, který tě tam jako měl ve výběrku, vlastně tam za měsíc a půl nepracuje a pracuje někde jinde a poustuje, jak je to zase skvělý někde jinde, prostě takový jako takový hry. Mě baví ta opravdovost. Okay, to znamená, v tuhle chvíli můžeš říct, že na Kokumě firmy, které vlastně tam mají profil, tak ten profil, tak jak je tam vytvořený, tak je to zachycení nějaké autenticity s tím, že pomocí vašeho know-how teda hledáte i nějaký jako unikátní jako selling pointy té firmní kultury, která by měla příběh, který může přitáhnout nějaký nový talent. Ošetřujete nějak, jestli třeba ta firmní kultura se nezmění nějak, jestli to, co jste tam zachytili, jestli třeba za půl roku nebude jinak? Hele, je to tak, že my máme prostě to, že ten princip té spolupráce je o tom, že se chceme udržovat ten profil neustále jako živej a autentický. Někdy to není možný, protože ta firma třeba se hodně promění, takže trvá ti, než zase uděláš to, že přefotíš a natočíš jako nový videa. Někde prostě třeba teďka, jako už se nám stalo, že slyšíš něco z toho trhu, tak to chceme jakoby s těma firmama řešit. Zatím se nám to jako nestalo. Ale my definujeme jedinečnosti. Zároveň se snažíme popsat i ty specifika, které jsou třeba složitý. Takže my v Rockway máme přímo napsaný, že prostě to je jako fast business. Že tam prostě budeš jako, přijdeš tam jako hodně stresu, práce, prostě, ale naučíš se rychle jako business. Jo? A že to je prostě atribut jako Rockway. Nebo že, já nevím, prostě třeba v Creative Docu, to je prostě šílený prostředí, je tam bas prostě neskutečný. Ale jde o to, že já to super videa, mi se líbí, že tam jsou rozhovory přímo s manažery, jo, je tam, může tam být holka na recepci, ale může tam být šéf vývoje, to je super. Já, na druhou stranu, že jo, je to docela jako rychlej trh, co když ten šéf vývoje odejde. Tak stahujeme video, jakože prostě tak bavíme se furt s těma firmama, mám jich málo těch klientů, takže s nimi komunikujeme. Někdy je to tak, že máme tam jeden jako profil, který se nám strašně líbí, jak vypadá, ale ta firma je úplně proměněná. Budeme to byl startup, to nebyl grovna, to byl startup. Nebyl. Nebudu prozrazovat, ale i když možná jo, je to prostě jako Mandarin Oriental, který prostě jako koupený teďka, nebo změnil se vlastník a ty lidi prostě, ale ten profil je tak hezký. Oni byli ten zlatý strom, jako prostě, ty fotky jsou boží. Ty černoši v těch livrejích prostě parádní, jo, ale prostě budeme ho si stahovat. Ale je to tak, že
třeba Zoot, prostě podívej se na Zoot, prostě. Jako Zoot má ty svý potíže teďka, všichni to víme, tady je zavřený Zoot v Ostravě v nákupáku a my jsme prostě stáhli všechny videa a napsali jsme, že prostě nevíme, jak to jako v Zootu dopadne, nechceme stahovat ten profil, protože věříme furt, že to Zoot zvládne, že se prostě nějak postaví na nohy, ale potom prostě přineseme jako nový Zoot, anebo prostě ho pak jako odstraníme úplně. Takže snažíme se s těma lidma komunikovat jako autenticky, aby tam něco bylo, ale prostě víš co, ono to je taky takový, že různí lidi, různý názory. No, někdo prostě ti odejde z té firmy a fakt odejde blbě. A to se ti může stát i z dobrý firmy, že ten člověk prostě odejde a v nějakým střetu. A najednou prostě je pro něj ta firma jako špatná. V těch hodně dobrých firmách se to neděje. Na druhou stranu, jo, pokud Kokoma má být trh firmních kultur, tak by měla tak jako trh reagovat na aktuální situaci na trhu a možná na to reagovat i právě jako úpravou těch profilů případně. Protože zase tím asi byste potvrdili svoji kredibilitu, jo, že pokud jsme na Kokumě, máme právo tam být, je to nějaký exkluzivní prostor, tak to, co tam je, je pravda, odpovídá realitě. Jo, jo, my teďka vlastně ještě víc chceme pracovat s těma firmama jako blízko, to znamená, budeme, oni se chtějí mezi sebou potkávat, takže budeme prostě jako dávat tu komunitu ještě víc lepit jako dohromady. Chceme je inspirovat vlastně, aby se vzájemně učili, to znamená, že prostě jako máš firmu, která má nějaký principy, a může inspirovat další firmy prostě a víc jako úzce pracovat, aby to byl takový unikátní jako ekosystém. No, takže. Jo, jako kromě Kokumy, ať nezůstaneme jenom u Kokumy, těch aktivit máš celou řadu, které jsou spojené s firemní kulturou, mimo teda firemní kulturu, když to vlastně navazuje, že jo, máš i taky vlastní talk show Cult Talks, mimochodem doporučuji ta díl hlavně s mým kolegou Ondřejem Havlíčkem, který se tady se mnou střídám na moderátorské židli, to je stojí za to Cult minimálně ten úvod. My jsme díky Cult Talks hrozně dlouho jako nedělali. No tak já vím, že těch aktivit máš hodně, takže věnovat se všemu naraz asi je složitý, jo, ale je tam Cult Talks, je tam Culture Jockey, můžeš k tomu třeba něco říct? Hele, Culture Jockey je vlastně, to je workshop dvoudenní, krásný jako v Bukovce ve Snínadlech, osazený celým zážitkem, mě baví jako vytvářet ty zážitky a detaily a tyhle ty věci. A je to prostě pro lidi, kteří chtějí pracovat jako s těma lidma jinak. Jo, a my vlastně jako se s nimi bavíme, protože já jsem jako víš, v 16, 15 v Řecku, já jsem byl v Atenách a prostě tam už žiješ po parties jako, a prostě jako přijdeš do klubu a ten klub prostě jako buď to hraje ten DJ dobře a zůstáváš tam prostě a 3 dny jako paříš, prostě zhubneš 4 kila a je to super, anebo ten DJ hraje prostě blbě a tak jako můžeš to vyřešit drogama nějakýma, když nehraje úplně tak strašně. Ve firmách jsou drogy prostě jako auta a stravenky. A nebo když hraje prostě fakt hodně blbě, tak prostě jdeš a říkáš, vůbec mě to nebaví, jdu pryč. No a proto jsme to nazvali jako Culture Jockey, protože jsme chtěli, aby ty lidi, kteří pracují s tím prostředím, tak nějak prostě jako harmonizovali a hráli vlastně podle toho, jako jaký mají to publikum a vlastně jako si a hráli si s tou firmou vlastně. A bylo to takový party, že vím si, že ta zábava prostě nesmí z toho zmizet, jako je to práce, jako jasně, ale prostě nikdo neřekl, nebo Ford říkal, že se v práci nebavíme, píská se až doma. Já prostě myslím si, že dneska by se směl tou prací bavit, mělo by tě to bavit, minimálně nějaká část toho. Nějaký nebaví děšet ponožky, ale je to součást toho, že mi baví i doma. A po mě jako další poměr jako viditelná aktivita, tak je vlastně tvůj festival Culture Rocks. Tak ten navazuje nějak na Kokumu, jak spolu souvisí? No jasně, tak to vzniklo tak, že za prvý mě nebavily HR-ový konference, které jsou strašná nuda, v nějakém hotelu prostě s voslýma chlebíčkama a 15-minutovými přestávkami, kdy se nestihneš vyčůrat prostě a pak stojíš ve frontě jak kuře prostě a tak. Takže jsem chtěl prostě, aby to bylo fakt party, jako zase party. A to je zajímavé, že třeba tady v Brněc byl, jak si představ, že tam jako jaký tam byl catering, to že Vašek Muchna prostě majitel Vajsoftu jako griloval burgery do půl 12 pro ty lidi, protože on prostě miluje grilování, když v té firmě prostě, takže jo, máme tam drinky z baru, který neexistuje, vlastně od kluků, prostě Honzi Vlachinskýho, doporučuju prostě catering, drink catering úplně všude, takže máme special lahvičky a v Brně jsme rozdávali svítící lahvičku s Manhattanem, kolega přišel, říká, ty nás chtějí zabít, to je strašně silný, takže jo, zapomněl jsem zavřít bar v Brně, takže se všichni jako hrozně opili a pak jsme vezli autobus lidí, takže vytváříme nějaký zážitek, aby to prostě bylo fakt jako zábavný, aby to bylo pití Culture Rocks. No a jo, díky za upozornění. Hele, není to jenom o pití, ale je to prostě o tom, že my potkáváme v těch firmách, když děláme ty profily, fakt dobrý lidi a teďka, jak si bavíme, jak zaplouváme hluboko jako do těch firm, tak vlastně víme o těch firmách hodně a chceme si je pozvat a vlastně bavit se s nima. A já jsem si tu
konferenci udělal celou jako talk show. To znamená, že já se naživo s těma lidma bavím takhle, jak my dva, protože mi přijde, že to nemáš takovej ten jako blbě, můžeš mít skvělýho člověka, který blbě prezentuje. Já, je to, ale prostě když se povídáme, tak je to takový jako živější. No takže prostě je tam jako x lidí, který jsem si pozval, bavím se s nima o nějakých věcech, prostě s nějakým tématem a ty lidi prostě máme tam hodinový přestávky, takže si můžeš prostě popovídat a dát si skvělý dělat. No a to vychází, že často to jsou lidi z firem z Kokumy, protože prostě známe ty jejich firmy. Pak si tam zveme lidi, který třeba teďka bude Diana Rádl, prostě jako řídící partnerka vlastně Deloitu. Prvně strašně baví ta paní, prostě neskutečně jako chytrá a má úplně krásnou vizi, jak tu, jako tu firmu posunout. Prostě strašně nadchla, tak s tou si třeba budu povídat jako na teďka na Kalčeho. Čtvrtý v Sacré Cœur v Praze. Já jenom, když jsme u toho, možná je taky dobré upozornit na to, že můžete pokládat otázky, během našeho povídání jsme live, takže jakýkoliv dotaz položíte, tak dostane se k nám a určitě Petr rád odpoví snad. No jasně, to je jak na cokoliv. Určitě. A možná by se to vrátit ještě třeba k nějakým success story, který vlastně plynou z profilu na Kokumě, vůbec účasti na Culture Rocks. Jaký to má dopad, jaký to má výsledek, co se ti vlastně vrací z toho trhu, protože hodně dává, hele, co jde zpátky. My jsme označovaný za hipsterský pracovní portál, to mě těší, takovej trošku, my chceme jít jako s nějakýma trendama. Jsou firmy, které nás fakt bilujou, prostě jako Bonami, Impact Hub, kluci z Rainetu tady v Ostravě, prostě jakože oni prostě si na začátku vždycky mysleli, že to je jenom takovej showcase, že je hezky jakoby nafotíme a tak a pak najednou zjistí, že to má fakt dopad. My nedoručujeme prostě masy kandidátů, protože zároveň prostě víme, kolik zabere práce HR člověku, aby se probíral stovkama prostě odpovědí, které jsou nerelevantní. A já nevím, jestli ty jsi to měla, když já jsem dělal headhunting, tak jsme měli takový zlatý headhunterský pravidlo efektivity a to je 5-3-1, že jo, prostě 5 lidí vidíš, ty 3 doporučuješ a jednoho si berou, tak. To je ideál, takže bychom chtěli, aby těch lidí bylo míň. Vlastně posíláme jednotky kandidátů, ale ty lidi jsou jako víc fitující do té kultury a je s nima zážitek si ji pokecat. Často jsou prostě jiný. A jak je posíláte? Tohle mě zajímá. Ozře, zase to tak my máme normálně, jako, jak to tak normálně ty lidi se hlásejí, prostě máme tam nějaký ATS-ko malý, jakože prostě ty lidi chodí. Znamená pozice ve firmách, které jsou na Kokumě, člověk může aplikovat na vaši pozici. No. A třeba to success story jenom řeknu, třeba Bonami nemá kariérní stránku, má Kokumu rovnou, nebo Fragile Media prostě mají taky jenom Kokumu. Prostě najednou mi nedává smysl udržovat si nějakou kariérní stránku, když my máme kariérní stránku, ve které máš Facebook feedy, Instagram takže feedy. Můžeš využít profil jako Kokumě jako outsourcing svých kariérních stránek, než vytvářet něco vlastního, využiju vaše know-how na vytvoření. Okay. Jako ty jsi poměrně známý kritikou inzerátů na pracovním trhu u nás. Jo. Několikrát v různých podcastech si zmiňoval, že jsme tady opravdu 5 let nebo víc za trhem v zahraničí a že je to dost možná daný nějakým monopolem LMC a Jobs.cz. Tak kde ty vidíš nějakou, řekněme, budoucnost inzerce? A teď, když vezmeme mimo Kokumu, ne, možná nějaký feature? Já si myslím, že tady zase jako trošku se postavím za tím LMCčkem. Ono to je jako všude. Jako my podle mě, já mám takový pocit, že jsme tady unikátní jako vlastně světově, protože my pracujeme s tím inzerátem jako s nějakou webovou stránkou. A dokonce chceme dělat prostě jako inzeráty, které budou ještě víc jako webová stránka. Prostě fakt si tam můžeš definovat prostě jako stylizaci toho úplně celého, protože tam přijde, že to takhle skvěle funguje. Podívejte se teďka, jak Jirka Halousek hledá HR. Mám takový pocit, že to je Jirka hledá HR.cz i Resoftu. Viděl jsem. Viděl jsi to? Tak jo, to je přesně ten moment, kdy takhle má vypadat prostě jakoby komunikace, když chceš dobrýho člověka jako do firmy. Takže si myslím, že a když se podíváš na Indeed a pracovní portály všude ve světě, prostě Glassdoor a tak ty odrážky jsou tam jako všude. Někde tam máš nějaký fotky už teďka, jakoby můžeš se podívat do té firmy, začíná s těmi startup jobsy a tyhle prostě, že máš jako nějaký vhled a můžeš udělat obrázek. Ale není to tak detailní, jako to děláme my. A my chceme jako do toho dodávat úplně, jako aby tam prostě, teďka máme v inzerátech třeba Instagram feedy. A pro mě, když prostě firma, že Instagram je na vzestupu, prostě mladí lidi podle mě jako budou na Instagramu, je to prostě tam, kde jako žijou, povídají si, konverzujou. A tak my chceme, a bude to komunikace čím dál tím víc, i marketingová, obchodní, tak a když děláš dobře Instagram v té firmě, to znamená, že tvoje firmní kultura jako žije, ty lidi se nebojí se vyfotit, někdo dokonce jako třeba zpracovává ty posty a tak, tak je to instantní okno,
do tvý firemní kultury. To znamená, vidím inzerát, vidím Instagram feed, kliknu na to. No jasně, takže najděte si nějaký inzerát, prostě tam swipeujete Instagramem přímo v inzerátu na mobilu. Máme ty vertikální videa, aby ten člověk mluvil na tobě, a máme inzeráty, do kterých si můžeš dát. Vlastně hajruješ pro IT manažera v Zonky, dáš si tam prostě video toho IT manažera a máš tam dva vývojáře, kteří jsou známí v komunitě, a můžeš si do inzerátu dát dva jejich Twitter feedy jako v komunitě. Prostě aby to byla fakt komunikace. Dneska ty firmy si často jako neuvědomujou, že dřív, dva roky zpátky, těch touchpointů, to bylo jako kariérní stránky, pak dlouho nic, nějaký kariérní veletrh a občas někdo dělal něco zajímavého, ale těch touchpointů bylo málo. Dneska je to všechno. Dneska prostě člověk, který ti odejde z pohovoru, je tvojí reklamou. Člověk, který ho vyhodíš, který ho přijmeš. Jo? Když přijdu do firmy, tak první tři měsíce se mě kámoši budou ptát, jaký to je v nový práci. Máš nějaký dotazy? Dívám se, jestli nějaké dotazy nepřišly. Takže všechno, zatím, co to budeš hledat, tak jako celý to je prostě o tom, že jako musíš se víc otevřít. Firmy třeba podle mě začnou startovat vlastní jako vzdělávací programy. Inventy má vlastní jako akademie, prostě testing akademie a tak. A krásně udržují kontakt, STRVčko to dělá, krásně udržují kontakt s tím kandidátem, on zažije to prostředí, zapamatuje si ho, prostě přijde tam. Business talky různý, zajímavý lidi si můžeš vést. Dneska prostě je to všechno o tom, že s tou firmou se potkáš kdekoliv. Je na Facebooku, to nevím, jako vždycky to někomu řeknu, je na Facebooku stránka, která se jmenuje Kam nechodit pracovat. Jo, tam prostě jako 360 tisíc lidí tam je, ne 360, ne 36 tisíc jako uživatelů to má, a tam vždycky ty děcka prostě napíšou, hele, jdu do Alzy, prostě kdo máte zkušenosti, a potom se sypou komentáře, pozitivní, negativní, a ty si můžeš udělat názor. A prostě tohle je, jako když se bavím se HR člověkem, vůbec neví o tom, že něco takového je, ale dneska prostě vyhodí člověka, protože prostě něco, a ten člověk jde s tou zkušeností. Jasně, je to nerelevantní. Možná narážím na to, proč nemáme hodnocení na Kokumě. Já si myslím, že Češi neumějí hodnotit. Když to znamená? No hele, tak když 10 lidí má skvělý zážitek, tak o tom napíše jeden. A když 10 lidí má na hovno zážitek, tak o tom napíše 9. Jo, my strašně rádi jako kritizujeme, ale nechválíme. My to neumíme chválit. Takže ty prostě dáš jako možnost, aby ty lidi někde se jako to komentovali, atmosfér třeba. A prostě jako ty lidi, kteří mají ten zážitek dobrý, tak oni to nepodržejí tu firmu. Jasně, prostě takže máš za to, že by prostě ty negativní komentáře. Jo, já si myslím, že to je to akorát nástroj, jo, prostě jo, je to kladivo jako na lidi, kteří se třeba nepohodli s tou firmou. Jasně. A to může být i v dobrý firmě, jako prostě. A navíc, když se nepohodneš, tak znám případy, kdy prostě tyhle ty lidi prostě fakt tepali tím kladivem a vytvářeli, prostě snižovali rating. Jo, určitě. Ono vlastně je docela jako zajímavá aktivita, je taky kariérní pouť, a jsem to zaznamenal vlastně na tvým feedu na LinkedInu, a přiznám se, že víc jsem k tomu nestudoval, tak můžeš trošku představit. Hele, kariérní pouť je zase prostě naše nějaká kreativní odpověď na všechny nudné kariérní veletrhy, ve kterých prostě jsou, a je to složitý koncept, jak prostě teďka zase sbírám jako síly, abych udělal ten další ročník. Ale prostě je to o tom, že ty přijdeš na kariérní veletrh a tam prostě projdeš, vybereš nějaký propisky a vizitky a s těma lidma, a často ty lidi jako jdou za trest těch firm, tam si stoupnou do toho stánečku, a firma, která má prachy, tak si udělá mega prostě stánek. A my jsme chtěli za prvý jako udělat to, aby si to obě strany odmakali, takže firmy si kreslily vlastní rolapy. Fakt jako jeden den měli workshop na hodnoty, na to, co prostě vevnitř těch firmách je, a 4 profi ilustrátoři jim prostě pomáhali vytvářet prostě vlastní rolap. Ty rolapy jsme pak měli nasvícený prostě v té galerii, a ta galerie byla o tom, že tam nebyla jako bohatá firma nebo firma s velkým rozpočtem a malým rozpočtem, všichni vypadali stejně. Nebyla tam žádná bariéra toho vstupu a prostě mohl se jako uchazeč se mohl bavit, hele, proč máš Deloitte, má hipstra fousatýho, potetovanýho na tom, prostě proč tam máte jako hipstra, jo? A vy tady děláte ještě tetování nebo nějaký prostě. A ta konverzace byla jiná. No a zase ty lidi na druhé straně, když si koupili lístek, který byl poměrně drahej, to bylo trošku, jakže jsme těžko odkomunikovávali, proč, když firmy jim lezou do škol, prostě si mají někde zaplatit drahý lístek. A tohle byla vlastně aktivita zaměřená na absolventy. Ano, jo, absolventi, studenti, ano, studenti, absolventi, jo. Teďka to budeme otevírat, že prostě nás to úplně netrápí, kdo to je, prostě uchazeči, a aby se potkali s tou firmou jako jinak. Oni si koupili ten lístek za 550 prostě a udělali si 3 dotazníky osobnostní a vytvořili jsme něco, čemu říkáme shape. O shapeu ještě uslyšíte, jako to je prostě moment, který chceme úplně zničit CVčka, tak jak vypadají dneska.
A vlastně mají silné stránky, nějaký osobnostní profil, kariérní kompas a s tím prostě jdou a vybírají si, s jakou firmou se budou bavit. Jo? Takže v obě strany si to odmakají a pak se potkají. A tam byli třeba lidi, kteří nám říkali, já vůbec nechápu, že tady, jako jsem vůbec nevěděl, že tady můžu být celý den, že tam byl jako DJ, workshopy celý den, culture talky jako na pódiu s těma firmama live, cukrový vaty. To je skoro takový jako je skoro speed dating, jakože pár jasně, party to bylo zase jako okay. Velký, jakože prostě nás to bavilo hrozně. Měli jsme Ondru Urbana prostě z Evropy 2 jako DJ a moderátora. Měli jsme to fakt jako, no takhle prostě. My jako ten zážitek je prostě pro nás strašně důležitý, protože my pracujeme s firmama, který mají ten zážitek vevnitř. Vytvářejí ho pro ty lidi, prostě pro ty lidi, kteří tam pracují. Jo, Zonky má každý čtvrtek prostě párky, a když nejsou párky, tak je celý Zonky smutný. Jo. No, takže prostě mají párkody jako ve čtvrtek, jo. Nebo prostě lidi z Decathlonu prostě chodí sportovat, prostě, jo. Jakože, jako vytváří ty zážitky. Různě biznisový akademie a tak. Takže my chceme jako dělat to tak, aby jsme taky vytvářeli, aby jsme jim pomáhali ten zážitek zvědomovat. No a mě baví tvořit, tak konceptuální performer, ne? Konceptuální performer, přesně tak. Mě baví dělat ty koncepty a pak se jich performovat. Co je budoucnost třeba těch firmních kultur? Nebo vůbec, jak pracovat dál, něco, nějaká vize třeba do budoucna, něco, co máš třeba nosíš v hlavě zatím, nějaký blueprint vyloženě. A ty, chtěl bys to rozebrat, že ty máš celokopu. Mám strašně moc, no. Hele, já asi nechci prozrazovat, mě kolegové vždycky říkají, ty všechno vyflákáš prostě ven a pak nám to někde skopíruje. Máme samozřejmě jako furt chceme, naše jako mise je, že přinášíme lidskost a kreativitu do firem. Skrze teďka HR oddělení, ale prostě Culture Jockey třeba je zaměřený nejenom na HR lidi, ale na lídry, který pracují s lidma, jo, jak s nima pracovat prostě dobře. Takže to je ta jako nějaká lidskost, protože tu lidskost jsme jako ztratili, jo? Prostě jako máme výkon, teďka jeli jsme strašně na výkon prostě a opustili jsme tu pravou hemisféru. Pak chceme vlastně jakoby pořád pomáhat těm firmám jako ještě se vylepšovat, takže vytvářet pro ně ty nástroje. A dostat 300 firm na Kokumu. 300 firm na Kokumu, prosím vás, máte, jestli máte dobrou firmu, tak tady jsem, jako napište mi a my vás rádi odprezentujeme. Stojí to nějaký peníze, nemálo. Musím říct, že my se o to snažíme už 3/4 roku být na Kokumu, je zatím neúspěšně jako Wolfhunt, takže... No my jsme si potvrdit. Jako tyhle strašně čas mi se mi nedostává. A, no a vlastně jako teďka si vím, že teď přichází jako generace dětí, který ti to úplně jako rozstřílej. Prostě ty, jako ty HR lidi, pokud budeš mít 50-letýho, nic proti jako lidem, kterým je 50, ale prostě jako vyrostli v jiném uvažování. Jasně. 50-letýho HR člověka nebude schopný vůbec nabrat prostě lidi, kteří teďka budou vstupovat jako za 5 let na trh. Ty lidi, oni ti kašlou na tvý benefity, oni chtějí prostě vědět, proč to mají dělat, chtějí se u toho pořád jako bavit. My se na ně koukáme jako na flákače, ale oni vůbec jako, oni prostě chtějí zažívat, učit se skrz tohle z toho. Budou dobrý zaměstnanci, když se ti vyberou, protože zažili toho tatínka, který měl ten startup a na tom prostě jako nechal duši, takže oni nebudou chtít, oni budou stabilnější, jako víceméně. Sociální média jsem, teďka zase vznikla nějaká nová sociální síť. Já si nepamatuju. Tuku, něco prostě, já nevím, to možná holky budou vědět, to je taková úplná ulítlost, jako kde prostě na nějaký sekundový údivek písničky, aby to furt nebylo kradený jako toho, tak vytváříš nějaký video, takže tam je prostě video týpka, jak otevírá skříň do toho a má to prostě 19 000 jako lajků, prostě neuvěřitelný, prostě úplně to nechápuš, jako, tak je mi 43. Takže ale prostě oni budou jako jinak, ty firmy se musí otevírat, myslím si, že prostě do budoucna budou mít lidi víc částečných úvazků, budou pracovat pro víc, budou víc freelancing, jako komunity budou na vzestupu. Prostě pokud nebudeš vytvářet komunitu, tak prostě mně se líbil, když jsem viděl teďka marketingového chlapíka z Queens, to je ten obchod s těma teniskama, a měl dotaz jako, jak s těma svýma influencerama, který oni podporují, raperama a tak, jestli mají smlouvy na to jako definovaný. A on říkal, v komunitě nemusíš mít smlouvu. Když to posereš v té komunitě, tak končíš. Jako. Takže vlastně ty komunity jsou mnohem jako silnější prostředí. Takže jako přicházejí spousta novinek a spousta věcí a bude se to strašně rychle měnit. Technologie prostě všechno přibližujou, otevírají prostě jako to okno do těch firm prostě je větší. Určitě. Super, já se dívám, podívám se, jestli nám přišel nějaký dotaz. Je 17:48, takže náš čas je naplněn.
Vypadá to, že ne. Každopádně pokud budete mít nějaké dotazy i po skončení pořadu, určitě pište pod komentář nebo do komentářů. Odpověď zprostředkujeme, takže nic nám neuteče. Petře, díky moc za tvůj čas, díky za návštěvu a díky za tvé odpovědi. A příště se tady zase potkáme, příště teda zase s Ondrou Havlíčkem, který vlastně uváděl první díl, a s jeho hostem. Takže mějte se hezky. Mějte se hezky. Děkuji za sledování. We'll be right back.